Dobrý den, dneska si budeme povídat s Radkem Haukem. Radek pracuje celý svůj profesní život v konzultingu. Jeho specializací je orientace na zlepšení výkonnosti společnosti, snižování nákladů. Pracuje hodně ve veřejné sféře a v oblasti průmyslu a v současné době je partnerem ve společnosti BDO Advisory. Radku, já bych se tě rád zeptal, jak to vypadá se zadlužením měst a obcí, jak to vypadá se zadlužením státní sféry. Vidíš tam nějaký trend? Tak zcela jistě ten trend je takový, že ať celá republika, tak i kraje a obce, jejich zadlužení se pořád zvyšuje. V případě státu ten státní dluh za rok 2014 je někde na úrovni 1,8 bilionu korun. Co se týká obcí, tak ten dluh se pohybuje někde na úrovni 90 miliard korun, přičemž zhruba 50% toho zadlužení generují 4 největší města v České republice: Praha, Brno, Ostrava a Plzeň. To znamená, je to asi 44 miliard korun. V případě krajů to zadlužení se pohybuje na nižší úrovni a je na hranici 28 miliard korun k roku 2014. To znamená, to zadlužení je o něco menší v porovnání s obcemi a samozřejmě ve vztahu k státu je to řádově nižší. Z hlediska struktury toho dluhu logicky to zadlužení je tvořeno zejména bankovními úvěry. Děkuju. A spousta těch organizací hledá, kde najít úspory, jak to zadlužení snížit. My dneska budeme celý ten seminář věnovat zadlužení a jak ho snižovat. Jak to vypadá? Jak začíná projekt na redukci nákladů, anebo jak zlepšit efektivitu municipality anebo státní organizace? Čím obvykle začínáte? Tak ten projekt, pokud to realizujeme my, to znamená poradce, tak má zpravidla 3 fáze. Tou první fází je analýza, druhou fází je potom návrh konkrétních doporučení pro optimalizaci nákladů a třetí fází je logicky implementace. V těch prvních 2 fázích je to, pokud ten projekt je realizovan ve spolupráci s poradcem, tak je to zejména práce poradce, to znamená udělat analýzu a navrhnout opatření. Co se týká implementace nebo zavedení těch opatření, tak to už je samozřejmě více na straně toho klienta, to znamená v tomto případě obec, kraj nebo nějaká instituce ústřední státní správy. Na tu otázku, jak se začíná, tak v případě té analýzy se jde relativně pragmaticky, protože dneska v zásadě nikdo nemá moc času, moc zdrojů, aby investoval do jakékoliv velké analýzy, tak se jde relativně velmi pragmaticky, kdy na začátku se udělá takzvaná spend analýza, to znamená nákladová analýza podle nejvýznamnějších druhů nákladů. V případě veřejné správy mezi ty nejvýznamnější náklady samozřejmě je to odlišeno konkrétní danou institucí, tak jsou samozřejmě osobní náklady, služby, energetické náklady a respektive náklady, které souvisí se správou budov nebo facility managementem. A samozřejmě nesmím zapomenout na oblast IT. Po té základní analýze podle nákladových druhů samozřejmě ten další postup je zaměřen na optimalizaci těch nákladů, které na jedné straně tvoří tu nejvýznamnější část a na druhé straně ty náklady je možné nějakým způsobem snížit. To znamená, že se nejedná o vázané náklady, které v zásadě z povahy věci nelze snížit, protože ta instituce je musí historicky dále využívat a čerpat.
My jsme si vyjmenovali ty jednotlivé oblasti, odkud ty náklady vlastně vznikají. Co jsou ty největší cost drivery za jednotlivou oblast? Tak z pohledu těch cost driverů jsou to samozřejmě logicky organizace, to znamená vlastní organizační a funkční struktura té organizace, na to navazující procesy, činnosti, které se v té organizaci vykonávají, protože v těchto dvou případech to má vazbu právě na osobní náklady z titulu snižování nákladů a samozřejmě infrastruktura, to znamená například IT vybavení, IT infrastruktura, budovy, nemovitosti a podobně. Když se podíváme na ty náklady nebo výdaje, tak oni jsou některé, které nedokážeme ovlivnit. Jsou to platby za různé investiční záležitosti, nebo jsou to nějaké mandatorní výdaje, které jsou povinné. A pak ty ostatní. Pojďme se na to podívat, jak třeba v oblasti hospodářské správy, jak se k těm nákladům postavit. Co jsou ty největší cost drivery a jak je eliminovat? Tak v případě hospodářské správy, pokud máme na mysli například provozování budov, provozování nějaké infrastruktury, tak je to samozřejmě svázáno s tím vlastním majetkem, to znamená údržba, opravy, provozování té infrastruktury. A pokud se jedná o interní zajištění těch procesů, tak je to samozřejmě podívat se jednak na organizační zajištění těchto procesů. Pokud se jedná o externí zajištění, tak je to samozřejmě podívat se na možnosti optimalizace těch nakupovaných služeb. Samozřejmě v případě té hospodářské správy s tím jsou spojeny i kromě nákupů služeb i samozřejmě nákup materiálu, který se využívá pro ty interní potřeby, pro ty interní výkony, které jsou vykonávány vlastními zaměstnanci. V případě postupu u zaměstnanců, tam samozřejmě interních zaměstnanců, tam se samozřejmě postupuje tak, že jsou dvě možné metody, jak dojít k nějakému výsledku. Jednak tím výsledkem může být udělání benchmarku, porovnání, zajišťování těch činností, porovnání jak interně v rámci třeba organizace, pokud některé ty činnosti se vykonávají na více místech, v případě složitějších organizací, nebo i externí benchmarking, kde je porovnání s jinými institucemi. Výhoda toho porovnání je samozřejmě v tom, že ta metoda je relativně rychlá, levná. Nevýhoda té metody je samozřejmě v tom, že je potřeba dbát na to, aby bylo zajištěno, že se porovnává porovnatelné, což je samozřejmě tím největším kamenem úrazu. Na druhou stranu v případě identifikace zásadních odchylek nebo rozdílů nebo potenciálu pro snížení nákladů je to první krok, který je určitě vždycky dobré udělat, který potom nasměruje k tomu druhému kroku, což je potom realizace podrobné, detailní analýzy toho, jak je vlastně ta daná činnost nebo proces zajištěn těmi pracovníky. Tam se skutečně potom už ta práce realizuje ve formě činnostní analýzy, to znamená, jaké činnosti se vykonávají, kým se ty činnosti vykonávají, v jaké frekvenci, jak ta činnost je zajišťována dlouho, to znamená časové atributy té činnosti, jakou má ta činnost přidanou hodnotu, jaké má výstupy, jaké má vstupy. To vše by mělo sloužit samozřejmě k tomu, že na základě této činnostní analýzy se potom dají identifikovat možnosti pro to, aby se řeklo, jaké činnosti se vykonávat vůbec nemusí, protože nemají přidanou hodnotu nebo jsou vykonávány duplicitně, nebo mnohdy se v praxi stává, že se za nějaký čas změní ten rozsah těch vykonávaných činností, který není potřeba na ně vázat takovou kapacitu těch personálních zdrojů. Samozřejmě samostatný postup je potom v případě služeb, kde je to zejména o přesné specifikaci toho nakupovaného předmětu a nastavení nebo zajištění procesů, které vedou k tomu, že ten nákup je, nebo výběr toho dodavatele a vlastní nakupování té služby je realizováno efektivně a v tom dlouhodobém časovém horizontu. Když v BDO Advisory takovýto projekt dostanete,
a ten projekt je ve složitější, větší organizaci. Jak moc se věnujete optimalizaci z hlediska mzdových nákladů? Hledáte tam nějaké synergie? Pokud nacházíte, tak v jakých oblastech? No tak v případě mzdových nákladů samozřejmě veřejné správě je velmi obtížné jakkoliv zvyšovat nebo snižovat samotnou výši platů nebo mezd zaměstnanců. Ta vlastní úspora je logicky navázána zejména na ty lidské zdroje, které ty činnosti vykonávají. Takže v tom je ten potenciál pro tu úsporu nikoli v samotné výši těch mezd. Naopak je potřeba samozřejmě říci, že v řadě případů odměňování v veřejném sektoru je spíš na nižší úrovni v porovnání s tím privátním sektorem. Mm-hmm. A co se týká takových těch největších úspor, tak jsou spojené s činností rušených agend a potom pravděpodobně s centralizací některých činností v rámci organizace. Jsou ještě nějaké další cost drivery v této oblasti? Je to samozřejmě, jak jsi zmínil, je to rušení agend z důvodu toho, že ta agenda třeba již není potřeba vykonávat nebo vykonávat v takovém rozsahu, jak to třeba bylo v minulosti. Já bych řekl, že se mnohdy nejedná o ty strukturální změny zajišťování agend, ale spíš změny rozsahu vykonávání těch agend, kdy historicky ty personální kapacity mohou být nastaveny na větší objem vykonávání těch agend, což se vlivem času samozřejmě mění. A nebo i u výkonu těch agend je určitá cyklicita, to znamená, že není potřeba vázat personální kapacity po celou dobu vykonávání těch agend, to znamená po řadu třeba měsíců v takovém objemu, ale pak je samozřejmě dobré uvažovat o nějakém flexibilním nákupu nebo pořízení těch lidských kapacit. Vezměme si příklad nějaké větší municipality, kde je tam ten největší potenciál pro centralizaci anebo pro hledání synergií v rámci agend. Tak pokud se podíváme na municipality, tak tam je asi potřeba se na to podívat trošku z jiného hlediska. V případě obcí nebo krajů kraje buď samozřejmě zajišťují provoz samotné obce, samotného obecního úřadu, krajského úřadu, ale v jejich případě samozřejmě řídí a zajišťují činnosti, které jsou vykonávány v podřízených organizacích nebo spíš lépe řečeno v příspěvkových organizacích kraje. V případě obcí a krajů se jedná typicky o sociální oblast, to znamená poskytování sociálních služeb, řekl bych zejména pobytových, samozřejmě zdravotnictví, v případě krajů jsou to krajské nemocnice, v případě měst jsou to některé městské nemocnice nebo polikliniky, samozřejmě školství. V případě měst se jedná o základní školství, o mateřské školy, v případě krajů o střední školy. Samozřejmě je to zajištění komunálních služeb, dopravy a tak dále. Takže tam je vždycky potřeba vlastně zvažovat tu danou instituci, výkon té dané instituce a samozřejmě nákup služeb a centralizace tu je potom možné vykonávat buď v rámci té samotné příspěvkové organizace, ale v lepším případě napříč těmi příspěvkovými organizacemi. Znamená příklad, pokud se podíváme na větší město, tak má, řekl bych, několik příspěvkových organizací v sociální oblasti, nebo v případě krajů to tak je zcela obvyklé, že jsou kraje, které mají například v sociální oblasti 15, 20, 25 příspěvkových organizací, nemocnice a podobně. Tam samozřejmě se nabízí, aby ta centralizace byla vykonána na úrovni všech těch příspěvkových organizací v té dané oblasti, protože se prakticky jedná o nákup podobných položek nakupovaných. A nebo je samozřejmě možné zvolit i centralizaci na úrovni samotného kraje či obce,
kdy ten nákup jde dokonce napříč i těch jednotlivých příspěvkových organizací v tom odvětvovém členění. To znamená, samozřejmě je možné nakupovat a tak se i děje například energie nebo vybrané služby, bezpečnostní služby, úklid a podobně, bez ohledu na to, jestli se jedná o školu, příspěvkovou organizaci, která poskytuje sociální služby nebo nemocnice. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že některé nakupované materiály a služby jsou úzce specifické a navázány na ten daný typ té činnosti. A pak je samozřejmě vždycky dobré se zaměřit na ten nákup na úrovni těch vybraných příspěvkových organizací v tom odvětví. Kde jsou ty úspory těžko nalezitelné a nebo kde ty úspory zpravidla nehledáte nebo nenajdete? Tak určitě nemá smysl plýtvat čas hledání úspor v mandatorních výdajích krajů, obcí, států, ale zejména a současně samozřejmě nemá smysl i hledat úspory tím, že by docházelo k nějaké optimalizaci platů nebo mezd. Naopak, jak jsem zmiňoval před chvílí, tam ten prostor je pro to zvyšování určitě v porovnání s tím privátním sektorem. A spíše potřeba se zaměřit na zvyšování té vlastní efektivity výkonu té činnosti a organizace. Mm-hmm. Pojďme se podívat, kde hledat úspory po jednotlivých oblastech. Začneme investicemi. Pokud se bavíme o investicích, jak docílit toho, že budeme vydávat méně a přitom nebudeme podinvestovaní? Tak v případě investic samozřejmě ta otázka je poměrně složitá a v praktických podmínkách zajišťování výběrových řízení není jednoduchá realizace, ale já bych asi doporučil, že je potřeba se na tu investici vždycky dívat z pohledu celoživotního cyklu té pořizované investice. To znamená, nejen se dívat na jednorázový nákup a pořízení té investice, ale podívat se i na celkovou životnost té investice a vázané provozní náklady spojené s tou investicí, ať jsou to opravy, ať je to třeba i spotřeba dalšího materiálu a energií související s tou spotřebou. Což samozřejmě v praktických podmínkách, pokud se podíváme na to, jak jsou realizována výběrová řízení, tak je mnohdy procesně a legislativně velmi obtížné takto to výběrové řízení zrealizovat, ale na druhou stranu je potřeba říct, že to lze. Je to spíš o tom velmi pregnantně, přesně specifikovat předmět toho výběrového řízení na to pořízení té investice. To znamená, že doporučuješ používat metodiku TCO, Total Cost of Ownership? Odpověď je ano. A v případě, že dojde k soutěžení u veřejné zakázky, tak je potřeba místo hodnotícího kritéria jednorázová cena investice použít TCO. Z čeho se to TCO skládá? Co z něj započíst tak, aby to byla ta správná metoda vyhodnocení té investice? Tak určitě metodicky je zcela bez pochyby správné do toho zařadit přímé náklady, které souvisí s tím provozem té investice. To znamená náklady, které to provozování té investice bezprostředně vyvolává, respektive náklady, které jsou jednoznačně přímo přiřaditelné té investici v době toho provozování. Jaká je životnost, nebo na jak dlouho by se mělo TCO počítat? Tak zcela jistě na celkovou reálnou životnost toho majetku, respektive na tu dobu, po kterou ten subjekt, který pořizuje tu investici, uvažuje, že tu investici bude provozovat. Takže to je zcela jistě ta správná doba, kdy je potřeba kromě těch investičních nákladů do toho zahrnout i ty provozní náklady za celou tu dobu. Na úrovni nebo v privátním sektoru, kdy se prioritizují investice, tak se počítá pouze z TCO anebo nějaká doba návratnosti, vnitřní výnosová procenta a podobné metodiky. Jak probíhá prioritizace investic v neprivátní sféře? Jsou tam nějaká specifika?
Abych byl úplně upřímný, tak musím říct, že za dobu své téměř 18leté praxe se vlastně s tou metodou těch celkových nákladů té investice setkávám sporadicky. A pokud ano, tak většinou ty metody jsou velmi jednoduché a neúplné. Takže já musím z vlastní zkušenosti říci, že je to skutečně několik málo případů, asi by mi stačila jedna ruka, abych je dokázal vyjmenovat. Pokud chceme ještě hledat úspory v oblasti investic, tak je potřeba se držet nějakého plánu investic. Jaký s tím máš zkušenosti? Tak já bych řekl, že to je případ od případu. Je celá řada institucí, které z logiky věci plánují investice dlouhodobě, to znamená mají zpracovány strategické nebo střednědobé plány, v zásadě přesně vědí, co potřebují. A samozřejmě jsou i případy, kde toto nefunguje. Jednoznačně samozřejmě lze doporučit to, aby v případě pořizování investic tento dlouhodobý plán existoval, to znamená, aby byla zpracována elementární strategie a na tu elementární strategii, aby byla vlastně i součástí toho strategického plánu vazba na pořízení investic. Protože je potřeba si uvědomit, že při tom rozhodování těch investicích v zásadě dělám zcela logicky i rozhodování o budoucích provozních nákladech, které mohou být mnohdy významně větší než ta samotná investice. No a teď se pojďme podívat na to, kde hledat úspory v té provozní části. My už jsme to dneska jemně načali. Co jsou ty hlavní cost drivery a kde tam ty úspory hledat? Tak zase je to samozřejmě dáno těmi oblastmi působení těch jednotlivých organizací nebo institucí. Ale pokud bych mohl pár vět říci, řekněme, k těm oblastem na úrovni obcí a krajů, tak a vemu to postupně, to znamená sociální oblast a zdravotnictví, jednoznačně jsou to osobní náklady. Tady je potřeba si uvědomit, že v případě třeba té oblasti sociálních služeb se ty osobní náklady na té činnosti podílí 75–80%. To znamená zejména v této oblasti. Obdobně je to samozřejmě v případě zdravotnictví. Přičemž v obou těch případech je potřeba se podívat na to, jestli se jedná o činnost přímé péče ve vztahu ke klientovi nebo k pacientovi, nebo naopak podpůrné činnosti. Ze zkušenosti ty možnosti pro optimalizaci jsou jak v té přímé péči, která je samozřejmě z hlediska vnímání toho klienta velmi citlivá s ohledem na kvalitu toho výkonu té činnosti, kterou je vždycky potřeba samozřejmě zachovat. To znamená, zadavatelé mnohdy do této oblasti jdou velmi opatrně. Daleko větší prostor v případě těch osobních nákladů se nabízí a reálně i praktikuje v případě těch podpůrných a řídících procesů těch zdravotnických a sociálních služeb. Samozřejmě samostatnou oblastí a kapitolou je oblast nákupu materiálů a služeb. Jenom pro představu, v případě těch sociálních a zdravotních služeb se v případě osobních nákladů bavíme o úsporách 7–12% bez jakýchkoliv problémů. Určitě jsou tyto úspory realizovatelné, jak jsem podotkl, zejména teda v případě těch podpůrných a řídících procesů. V případě nákupu materiálu a služeb je to velmi individuální. Ve zdravotnictví je to samozřejmě stíženo tou specifikou toho zdravotního materiálu, který je velmi, velmi specifický a ty úspory jsou tam obtížně dosažitelné a popravdě řečeno, možná i pokud by byly dosažitelné, tak ne moc chtěné. V případě těch sociálních služeb je to jednodušší. A třeba ty úspory u toho materiálu jsou třeba i 25–30%. Může se jednat o nákup vybraných služeb, o nákup potravin, o nákup čistících prostředků, chemie a podobně. Takhle bych samozřejmě mohl postupovat i v těch dalších oblastech, segmentech, jako je doprava. Tam snad za upozornění, kromě osobních nákladů, zase v té podpoře a správě stojí samozřejmě za povšimnutí opravy vozidel a spotřeba pohonných hmot. Řekl bych zejména v případě nákupu nebo těch cenových podmínek.
V případě komunálních služeb nebo technických služeb zase je to o osobních nákladech, respektive nákupu materiálu souvisí zase s provozem té dopravní techniky, nákup posypového materiálu a podobně. Takže takhle by se samozřejmě dalo postupovat oblast po oblasti, ale obecně je potřeba říci, že ten potenciál vždycky existuje, ale je potřeba ho hledat selektivně a samozřejmě neexistují už v dnešní době zcela jednoduše takzvané ty quick winy, kdy přijdete do organizace, podíváte se a okamžitě hledáte úspory. To hledání těch úspor je dneska daleko sofistikovanější a složitější. Můžeme se podívat ještě na takové ty běžné provozní náklady, jako jsou kancelářské potřeby, počítačové vybavení, IT, telekomunikace, tonery. Co tady ta oblast? Abych tady řekl možná můj náhled na to, že je to spíš samozřejmě o zajištění centralizovaného nákupu, ale mnohdy spíš o standardizaci toho nakupovaného materiálu ve vztahu k pracovním pozicím. To znamená, referent má nárok na takový typ telefonu, manažer má nárok na takový typ telefonu, stejně tak samozřejmě s využitím výpočetní techniky, kopírovacích a tiskových služeb, kdy skutečně musím říct, že když to porovnám s privátní sférou, tak když přijdete do privátní sféry, málo kde vidíte v kanceláři tiskárnu, v osobní kanceláři toho zaměstnance, kdežto ve veřejné správě je to zcela obvyklé, což samozřejmě musím říct, že je velmi, velmi neefektivní. Takže tolik asi jako ta odpověď je určitě standardizace a spíš hledání těch možností toho, jestli skutečně musí mít tolik té techniky na těch místech, kde ta technika v současné době dneska je. A samozřejmě samostatnou mincí, jak jsem řekl, je ten vlastní způsob toho nákupu, to znamená agregovat poptávku a centralizovat ten nákup. Výborně. Jaké další metody tam vidíš? Jak vnímáš elektronické aukce, jak vnímáš nákupní katalogy nebo nějaká řešení, která vlastně tu centralizaci podporují? Zcela jistě je to cesta vpřed, zejména v případě organizací, které jsou poměrně velmi složité organizačně nebo i procesně z hlediska rozhodování o tom nákupu, jak zavedení e-aukcí, tak je samozřejmě produktový katalog. Jenom pro vysvětlení, produktový katalog ve smyslu toho, že to je určitá výkladní skříň, kde jsem schopen si velmi jednoduše vybrat tu nakupovanou položku, zakliknout objednávku a spustí se automaticky všechny navazující procesy, vytvoření vnitřní objednávky, schvalovací procesy, vygenerování externí objednávky ve vztahu k dodavateli, tak zcela jistě je to cesta vpřed, protože skutečně podporuje ty efekty toho centrálního nákupu. A prakticky vlastně je možné to pomocí těchto prostředků mnohdy aplikovat, protože říkáme v složitých organizacích, je to mnohdy nerealizovatelné bez těchto prostředků. My jsme se několikrát dotkli centralizace. Jak moc je v té veřejné sféře definovaná přímá odpovědnost za to, kdo má na co nárok a co kdo rozhoduje, nějaké raci, matice nebo odpovědnosti, které vlastně rozhodují o těch nákupech? Tak tuto oblast bych řekl, že je zpravidla velmi pregnantně ošetřena. Samozřejmě otázkou je, jestli vždy vhodně a správně, ale samozřejmě vždycky je jasně definována osoba, která je oprávněná schválit takový nákup a zrealizovat takový nákup. To znamená, zefektivňování v této oblasti lze většinou formou centralizace nebo nějaké agregace? Ano, zcela jistě. Kde hledat úspory v dnešní době? Kde najít quick wins a kde najít další úspory? Jak je zrealizovat? Tak obecně je možné říci, že vždycky je možné hledat úspory, které je možné dosáhnout rychle v řádu několika málo měsíců bez nutných investic. Na druhou stranu je potřeba popravdě říci, že ty oblasti se samozřejmě postupem času vyčerpaly a vyčerpávají, ale ten potenciál pořád existuje. Obecně určitě mohu doporučit vždycky se podívat na efektivnost využívání lidských zdrojů.
Z logiky věci řada organizací, institucí a manažeři těchto institucí sami od sebe se nechtějí moc pouštět do takových optimalizačních opatření, protože to samozřejmě vyvolává negativní dopady, které s tím souvisí v podobě propouštění lidí, vysvětlování určitých negativních jevů a podobně. To znamená, tady je většinou prostor právě pro externího poradce. No a tou druhou oblastí zcela jistě zůstává oblast nákupů a tam zejména teda to, co už jsme zmínili, je centralizace té organizace toho nákupu, ve smyslu tedy agregovat tu interní poptávku po tom nákupu, vybrat toho dodavatele z jednoho místa, vybrat toho dodavatele efektivně, který nabídne ty nejlepší podmínky. A druhou metodou je zcela jistě podívat se na tu standardizaci těch nakupovaných položek. To znamená zajistit to, abych nenakupoval stovky a tisíce položek zbytečně, ale redukovat tu vlastní strukturu toho nákupu do nějakých kategorií, které se budou do budoucna nakupovat. To jsou určitě quick winy, které je možné zrealizovat v řádu 3, 5, 6 měsíců, včetně implementace. No a samozřejmě asi se i nabízí otázka, co dál, a pak to jsou systémová opatření, která ale mnohdy vyžadují investice a samozřejmě v případě toho veřejného sektoru dneska je v případě pořizování určitých investic mnohdy problém. Jaká jsou ta opatření, co jsou ty systematické kroky? Tak zase asi je potřeba jít postupně nějak konkrétně, ale například pokud se budeme bavit o úspoře energií, tak samozřejmě celá řada těch organizací zrealizovala to, že si udělala e-aukci na nákup zemního plynu, elektřiny a to mají samozřejmě nakoupeno velmi dobře mnohdy, ale realizace vlastní úspory tepla ve smyslu úspory gigajoulů, elektřiny a podobně, tak to už mnohdy dneska vyžaduje jednak know-how, vědět, jak to udělat. Je potřeba říci, že mnohdy samozřejmě tyhle instituce nemají toto know-how, ani mít nemohou a vyžaduje to investice. To znamená, v tomto případě v poslední době, nebo řekl bych posledních 10-15 let, jsou v České republice projekty, které jsou na bázi PPP, to znamená Public-Private Partnership, nebo určitá obdoba tady toho přístupu EPC, Energy Performance Contracting, které právě jsou založeny na tom, že spojují tu přidanou hodnotu toho privátního subjektu, který musí přinést přidanou hodnotu v podobě know-how, v podobě zafinancování té investice. A samozřejmě pro veřejný sektor ta výhoda musí být v tom, že to v tom součtu musí být levnější, to znamená v součtu investičních a provozních nákladů v nějakém dlouhodobějším horizontu. Možná bych specificky vypíchnul tu metodu EPC, to znamená Energy Performance Contracting, která možná není až tak známá, ale na druhou stranu je potřeba říci, že v posledních asi 2-3 letech ta metoda v České republice doznala velkého rozmachu. Jako příklad je možné uvést velký projekt nebo velká veřejná zakázka, která se realizovala v Moravskoslezském kraji v řádu nižších stovek milionů korun. A ta metoda je vlastně postavená na tom, že privátní firma, dodavatel, který má právě to know-how, jak navrhnout optimalizační opatření nespotřeby energií, tak toto navrhne, zrealizuje to opatření, mnohdy to samozřejmě vyžaduje investice, nemalé investice, tak tyto investice ze svých vlastních prostředků pořídí a ta opatření, nebo vlastně tu celou tepelnou soustavu v případě toho tepla vlastně provozuje po dobu několika let. Většinou ty projekty v České republice se pohybují na 7, 9, 10 let a vlastně ten projekt zajistí to, že ten privátní dodavatel garantuje, podotýkám smluvně garantuje ty dosažené úspory energií. To znamená v případě, pokud ty energie nedosáhne, tak ty úspory musí doplatit ze svého.
A tím je docela dobře postavená motivace na tom, aby ten privátní dodavatel navrhoval to opatření, která skutečně mají tu vnitřní výnosnost takovou, která bude postačovat na pořízení investice, na provozní náklady a samozřejmě zisk pro toho privátního dodavatele a současně umožňuje realizovat úsporu pro toho příjemce, to znamená pro tu instituci toho veřejného sektoru. Pokud se budete ptát na ty efekty, tak ty efekty samozřejmě jsou postaveny na tom, že tu vlastní úsporu po dobu realizace toho projektu nepřijímá nebo nebere pouze ten dodavatel, a částečně může samozřejmě po tu dobu realizace projektu mít i ten zadavatel, ta veřejná instituce, ale potřeba říci, že ty technologie jsou dneska, nebo životnost těch technologií je v řádu třeba 20 let, když to ten projekt je na 7, na 8, na 9 let, to znamená dalších 11, 13 let, vlastně ty efekty 100% připadají tomu té veřejné instituci. Takže pokud se podíváme třeba na tuto metodu, tak je bezesporu velmi elegantní, velmi zajímavá, protože umožňuje zrealizovat opatření, které by ten veřejný zadavatel, ta veřejná instituce z logiky věci sama nezrealizovala z důvodu nedostatku peněz na investice a z nedostatku potřebného know-how. Jak takovýto projekt probíhá, řekněme, v okresním městě? Jaké jsou jednotlivé kroky toho EPC projektu? Určitě na začátku se udělá analýza, kterou si to město zadává nebo kraj zadává od specializované firmy. Smyslem té analýzy je v zásadě identifikovat, jaké objekty jsou vhodné pro realizaci takového projektu. Udělá základní ekonomickou analýzu té návratnosti, to znamená té výhodnosti. Zpravidla výstupem této analýzy je doporučení pro rozhodnutí zastupitelstva města, zdali do takového projektu se pustit nebo nepustit. Pokud ta analýza říká, že ano, a jsou vybrány ty konkrétní objekty, tak potom se vlastně vypíše veřejná soutěž na dodavatele toho projektu, který v sobě teda zahrnuje to všechno, co jsem říkal. To znamená návrh těch opatření, investiční výstavba nebo výstavba, realizace těch opatření a samozřejmě provozování. Co se týká investic, tak lze část investic realizovat skrz EU dotace. Jaké s tím máš zkušenosti? Jaké dotace a jak ty investice vybrat? Na jedné straně pozitivní, na jedné straně negativní. Pozitivní v tom, že zcela jistě je to nástroj, jak v dnešní době pořídit rozumné investice, které veřejný sektor potřebuje, což je samozřejmě dobře. A dává to možnosti rozvoje a samozřejmě potřeba toto využívat. Na druhé straně negativní v tom, že v celé řadě případů tím, že ta spoluúčast toho veřejného sektoru je mnohdy možná malá, tak bych řekl, že se postupuje v řadě případů neefektivně. To znamená, že se pořizují investice, nebo pokud to nejsou investiční projekty, ale projekty, které směřují do provozních nákladů, tak mnohdy to spíš má opačný efekt, že ty náklady se zvyšují, protože jinými slovy, proč ten náklad nevyužít, nevyvolat, když to hradí někdo jiný. Takže mnohdy se dlouhodobě stává to, že ta organizace se spíš nechová efektivně než efektivně. Jaký je rozdíl mezi privátní sférou a veřejným zadavatelem? Kde se ty úspory hledají lépe a kde hůře a proč? Řekl bych, že rozdíl mezi privátním a veřejným sektorem je primárně v té motivaci realizace těch úsporných opatření. V privátním sektoru ta motivace je mnohdy jasná, protože majitel nebo management chce realizovat úsporná opatření, například ve spolupráci s poradcem, a mnohdy ty cíle, které si na začátku definují, tak ve finále větší část realizují. V případě veřejného sektoru je potřeba říci, že mnohdy je rozdíl mezi cíli a přáním zadavatele, mnohdy v podobě obce, kraje, a tím objektem realizace těch úspor, kdy to mnohdy bývá nějaká příspěvková organizace nebo podřízená organizace.
A tam samozřejmě je střet mezi tou motivací zadavatele a motivací toho objektu, kde se ten projekt realizuje, kde ta motivace je často opačná, v zásadě udržet ten stávající stav. Takže to bych řekl, že je ten nejzákladnější rozdíl. Na druhou stranu i samozřejmě v veřejném sektoru jsou realizovány projekty, byly realizovány projekty, které přinesly zajímavé úspory a je možné to realizovat, ale je to skutečně o té vlastní motivaci všech těch zúčastněných decision makerů, těch lidí, kteří rozhodují celý ten proces. Druhý rozdíl bych možná viděl potom v té velké oblasti, a to je nákup, kde celá řada privátních institucí samozřejmě postupuje tak, že může skutečně vybrat dodavatele materiálu či služeb podle svých představ, kde jsou zahrnuty jak ekonomické parametry, tak samozřejmě parametry kvalitativní. V dnešní době naopak ve veřejném sektoru je mnohdy vidět, že ta výběrová řízení se na můj vkus až příliš orientují na tu cenovou stránku, která hraje převažující roli od 60 do 100%. A naopak kvalita z hlediska času naopak hraje menší a menší roli. Mnohdy jsou řízení, kde kvalita je 0% váha nebo 20% a tam samozřejmě potom může být riziko toho, že zadavatel vybere dodavatele, který potom nenaplní přesně to zadání, které bylo zadáno. A zase na druhou stranu je potřeba říci, a vracíme se nazpátek k tomu, co bylo řečeno před chvílí, že daleko víc hraje roli ta specifikace předmětu toho plnění, které je zadáváno nebo poptáváno. Jak je to s využitím externích poradců při realizaci úspor? Je nějaký rozdíl v privátní a ve veřejné sféře? Z povahy toho projektu bych řekl, že ne. Jak privátní, tak i veřejný sektor poptává tyto typy projektů. Je to poměrně běžná záležitost. Možná, že rozdíl je v tom způsobu motivace poradce na těch efektech, kdy v privátním sektoru je zcela běžné, skoro bych řekl, dneska výlučně to běží tak, že ten privátní subjekt, ten privátní zadavatel chce ty projekty realizovat na bázi úspěšnostní prémie, to znamená zapojení motivace toho poradce na tom efektu. Naopak v veřejném sektoru je toto zapojení obtížné z titulu právě výběru toho dodavatele v rámci veřejného výběrového řízení. Využití této formy. Jinak bych řekl, že se to nějak dramaticky neliší. Jak moc se liší výše dosažitelných úspor? Kolik je, jak vysoké jsou úspory v privátním versus ve veřejném sektoru? Kde je ten potenciál pro úspory větší? Zase bych řekl, že se to nedá říci tak, že by v jednom nebo ve druhém to bylo víc nebo míň. Je to skutečně případ od případu, druh nákladu od druhu nákladu. Možná snad je jedna jediná oblast v případě využití personálních zdrojů, ten efekt je, bych řekl, o něco vyšší v tom veřejném sektoru. V případě nákupu, pokud ty projekty se realizují, tak bych řekl, že bývají ty efekty dosažitelné v obou těch oblastech. Je to skutečně jakoby položka od položky, případ od případu. Jak to je s mírou centralizace v oblasti veřejných zakázek? Je tam rozdíl mezi státní správou a samosprávou? Osobně vnímám, že na úrovni ústřední státní správy a jejich podřízených organizací je ta míra centralizace nákupu nebo veřejných zakázek nebo zajišťování veřejných zakázek daleko vyšší s propracovanějšími metodami. V případě, když půjdu přes kraje a obce, tak si troufnu říci, že ta míra té úrovně centralizace a metod a přístupů, nástrojů, které se využívají při tom nákupu, tak ta úroveň je nižší v porovnání s tou ústřední státní správou. Je to docela dobře vidět například i na úrovni krajů nebo obcí ve vztahu řízení jejich příspěvkových organizací, kde
skutečně je ta míra centralizace spíš na úrovni těch jednotlivých příspěvkových organizací, což samozřejmě zase, jak jsme zmiňovali před chvílí, je prostor pro právě dosažení určitých efektů z té centralizace na úrovně buď celé obce nebo celého kraje. Jak je to s využitím outsourcingu třeba oproti privátní sféře? Outsourcing, já bych řekl, že se vyvíjí v určité cyklicitě, a to jak v privátní sféře, tak i v té veřejné správě. Řekl bych, že ty cykly postupně směřují k té vyšší míře využívání outsourcingu, ale typicky třeba i s tím privátním sektorem bylo určité období, kde byl jednoznačný trend outsourcingu, který se následně vymstil v tom, že ty služby nebyly poskytovány tak kvalitně a efektivně a ve finále i za vyšší ceny, to znamená s vyššími náklady. Načež se teda z outsourcingu nazpátek ty činnosti vrátily do toho vnitřního poskytování té služby, ale já bych řekl, že to jsou takové ty klasické defekty špatně zrealizovaného outsourcingu. Můj názor je ten, že celý vývoj společnosti a zajišťování služeb, které jsou sofistikovanější, náročnější, tak směřují postupně k vyšší míře outsourcingu. Jako příklad, například je možné vést třeba dopravní podnik a vozidla, autobusy, trolejbusy, tramvaje, které vlastně zajišťují dopravu, tak vlastně vývoj těchto dopravních prostředků je natolik, že vlastní dopravní podnik, který měl v minulosti velký opravárenský provoz, v zásadě není schopen na tom vozidle zajistit nějakou sofistikovanější opravu, je schopen zajistit běžnou údržbu, opravu, pneumatiky, výměnu kola a tak dále, ale není schopen zajistit vyšší úroveň nějaké údržby. Takže bych řekl, že právě s tím rozvojem technologií, technického vybavení a know-how bude daleko větší trend k outsourcingu. Samozřejmě mezi ty efekty outsourcingu jednoznačně patří, nebo by měla patřit lepší kvalita služeb, vyšší úroveň kvalita služeb, ideálně za nižších nebo obdobných cen, jak to bylo v případě toho vnitřního zajištění služeb. Ale z mého pohledu je i přijatelné, když ekonomicky to je, řekněme, na jednotku výkonu dražší, například hodinová sazba, protože ten efekt je ve finále v tom, že já čerpám ty jednotky toho výkonu, té potřeby v momentě, kdy tu službu potřebuji a nečerpám ji, nebo nemám vlastně fixně utopené náklady, to znamená, mám určitou flexibilitu v tom zajištění toho nákupu v okamžiku, kdy potřebuji tu službu zajistit, a prakticky z fixních nákladů se mi ta položka dostává do variabilních nákladů, což je samozřejmě v případě potřeby hledat nějakou optimalizaci nákladů vždycky potom jednodušší spíš nenakoupit něco, co je variabilní, protože s tím nemám svázané nějaké další fixní náklady a kapacity. Jak dlouhodobě zajistit efektivitu v té veřejné správě? Co vnímáš, že nejvíce chybí v organizacích? Zase bych si tady pomohl asi určitým srovnáním s privátním sektorem, kde v privátním sektoru je daleko více využíváno nákladového kontrolingu, co by standardního nástroje pro dlouhodobé řízení efektivity nákladů. Zase, když bych to vzal historicky, tak tyhle ty metody řízení nákladů se hodně vyvíjely v tom privátním sektoru v první polovině a v druhé polovině 90. let. Dneska je běžným standardem, že každá firma nebo většina firem mají relativně dobře nastaveny tyhle ty kontrolingové nástroje, mechanismy, ať je to, co se týká řízení vnitropodnikových jednotek, nákladových středisek, tak samozřejmě i tvorby kalkulací. Pokud se podívám do veřejného sektoru, tak bych řekl, že ten veřejný sektor je zase v mnoha případech, a je potřeba to brát jednotlivě, bych řekl někde na úrovni té druhé poloviny 90. let toho privátního sektoru, kdy z mého pohledu celá řada
těch organizací příspěvkových nebo podřízených organizací státu nemají adekvátně vybudovány ty nástroje nákladového kontrolingu v podobě elementární evidence nákladů, členění na nákladová střediska, zajištění nějakého systému vnitropodnikového zúčtování a alokace nákladů, to znamená postihnutí vlastně těch ekonomických vazeb uvnitř té organizace, včetně zajištění správné kalkulace nákladů, která bude pracovat s diferencovanou režijní přirážkou, nikoliv jednou globální sazbou režijních nákladů na nějaké přímé náklady, což je ten konvenční standardní vzorec, který se v kalkulacích používal mnoho desítek let nazpátek a v mnoha případech přežívá dodnes. To znamená, v tomto případě určitě je doporučení zlepšovat tyhle systémy řízení kontrolingu, adekvátně i nastavit reporting, pravidelný reporting, který s tím souvisí. Mám zkušenost z celé řady případů, že veřejné instituce mají třeba i nastavený ten nákladový kontroling a třeba i reporting, ale potom tam chybí ta koncovka v podobě využívání těch informací v tom praktickém životě, poskytování zpětné vazby a hledání opatření, jak vlastně ty náklady optimalizovat právě s využitím těchto informací, které mám k dispozici. Jaké jsou trendy v oblasti generování úspor, kam se bude tato oblast ve veřejné sféře ubírat? Tak není to úplně jednoduchá otázka. Něco predikovat, ale z mého pohledu bych řekl, že určitě bude obtížnější hledat nějaká rychlá opatření. Čím dál tím víc obtížnější, byť pořád tyhle ty možnosti budou. V případě optimalizace personálních nákladů, které, jak jsem říkal, jsou dominantní v tom veřejném sektoru, tak to bude zcela jistě využívání optimalizačních metod založených na analýze činností a procesů. V případě té druhé oblasti, to znamená nákupu služeb a materiálu, tak to bude zcela jistě větší míra centralizace nákupů, standardizace nakupovaných položek a využívání nástrojů automatizace v rámci zajištění těch vlastních transakcí objednávkových. A v neposlední řadě je daleko větší míra úroveň využívání kontrolingových nástrojů. Dokážeš nám porovnat vývoj v České republice s vývojem v jiném státě nebo v jiné zemi v rámci EU? Možná jako příklad bych možná zvolil Anglii. A v jedné oblasti, kterou jsem možná zapomněl říct jakoby z hlediska trendů, a to je využívání outsourcingu, včetně metod partnerství soukromého a veřejného sektoru PPP, nebo i ta metoda EPC, kdy například Anglie je známá jako země, která velmi hojně využívá právě například metod PPP. Tuším, že do roku 2012, pokud si dobře pamatuju, bylo realizováno za posledních asi 15-20 let více než 700 projektů v řádově několika set miliard liber. To znamená, že se jedná o trend, který z mého pohledu je tady potenciál a prostor pro toto využívat v České republice. A právě domnívám se, že ta metoda toho outsourcingu, respektive tím, jak řada těch služeb bude složitějších a sofistikovanějších na dodávání, tak vlastně k tomuto nahrává, protože pořizování souvisejících investic bude dražší a dražší a provozování těch investic bude složitější a složitější, takže to povede ve finále k skutečně nějaké dodávce služeb, než to zajišťovat vnitřními kapacitami, a současně to bude nahrávat i tomu právě užívat třeba i více těch metod na bázi PPP nebo EPC.
Děkuju. Dneska jsme si povídali s panem Haukem o tom, kde hledat úspory v oblasti veřejných rozpočtů. Já moc děkuju a doufám, že se vám podaří nějaké úspory najít i ve vašem útvaru. Děkuji a přeji hezký den. Nashledanou. Nashledanou.